Ahoj, já jsem Sostavitel a vítám vás u dalšího videa. Nemáme moc času, protože tohle, co se teďka děje na Lego shopu, je absolutně nepopsatelné. E, máme tu nové NinjaGo City, to je nám asi všemu úplně jedno teďka, protože ty jsou úplně k ničemu. To, co nám není jedno, je toto. Vidíte ty ceny? Zahrady v NinjaGo City za 329 korun? Odměna na vlnách za 169 korun? Krán nekonečnou moře za 139 korun. Souboj katamaránu na moři za 84 korun. A tak to jde dál. A, to, a tohle co prostě... Tady to se děje na celém LEGO Shopu. Úpadky cen, ale fakt jako enormní. Pak tady, tady, tady ty ceny prostě... Já nevím, co se tam děje, ale ty ceny prostě úplně se zlomily. To je fakt za levno. Tam máte... V, tady to je nejlepší je to, že to je na celém LEGO Shopu, to když Ninjago, nevadí, to je, to je prostě, tak by to bylo jako kdyby jenom Ninjago, ale to není jenom Ninjago, to je na celém LEGO Shopu, takže máte prostě třeba tu středověkou kovárnu, bum, máte ji tam prostě za, za těch, za nevím, za, za nevím kolik, za dvě stovky, jo, nebo modulárky, LEGO, ty ty, kreator, modulárky, za tři stovky. Stejně jako v zahradě v Ninjago City. Chápete to? T to je úplně... Nechápu, prostě já to... Prostě takhle jsem vám chtěl sdělit, ať okamžitě běžíte na ten LEGO Shop a něco si tam vemte. Prosím. Tohle je prostě... Tohle je úplně jedinečná příležitost. Takže tak. Tohle jsem vám chtěl sdělit. Díky moc za vyslyšení a snad si vyberete něco dobrého. Tak jo, mějte se, na naskládanou.